Vítejte u prvního dílu Atletika Live. Moje jméno je Nikola Bendová a jsem sprinterkou a českou reprezentantkou na 100 a 200 metrů. Dnes se vám pokusím tuhle disciplínu trošku víc přiblížit, tak se pojďte podívat dovnitř. Tak vlastně k velké atletice jsem se poprvé dostala už v 15 letech, kdy se mi podařilo teda vyhrát mistrovství republiky dospělých. Konkrétně na 200 metrů a tam to všechno začalo. Podepsala jsem svoji první smlouvu a konečně jsem si dokonce i něco vydělala. Moje poslední sezóna byla teda smolná, jestli se bavíme teda o té letní, protože jsem vlastně před olympiádou těsně jsem si natrhla zadní hamstring, takže to bylo pro mě jako docela pase a vlastně pro sprintera je tohle takový nejhorší zranění, jelikož ten hamstring používáme nejvíc. A jak se běhá 100 metrů? To se vám teď pokusím přiblížit v takových třech fázích. První fáze je rozhodně start. Ten mi úplně ještě nejde. Každopádně na tom s trenérem stále pracujeme a tam je právě hrozně důležitá a ta akcelerace, síla a samozřejmě ta agrese, která je důležitá v tom, abyste byl prostě rychlej nebo byla rychlá na tom startu. Potom se vlastně v půlce tratě přesunete do něčeho jako mezifáze, to znamená, že se snažíte udržet trup a mít vlastně dlouhý krok, nepředklánět se a jet prostě stále dopředu, samozřejmě v agresi a nejlíp ještě k tomu zrychlovat. Pak se přesunete do poslední fáze, která je samozřejmě ale i nejdůležitější, protože to je hodně i o hlavě a to proto, že častokrát už lidi koukají do cíle a zapomínají na to, že musí držet vlastně správně trup, který by měl být rovnej, ale nohy by měly stále jet stejně a nepředklánět se, protože předklánění automaticky zpomaluje. Tak jo, konkrétně já mám největší rychlost ke konci té tratě, takže třeba na 60 metrech já začínám zrychlovat a tam vlastně mám ten největší potenciál, si myslím, takže u mě je to spíš o tom konci. Mě by zajímalo, jak ses vůbec k atletice dostala, co byl ten první impuls? Tak úplně první impuls byl teda na základní škole na tělocviku, kdy teda jsem předbíhala kluky, když jsme třeba chodili sprinty, šedesátky, takže tam to úplně jako začalo a tam to všechno začalo celkově se sportem, prostě, že mě jako bavil sport. A dělala jsi třeba i nějaký jiný sport? Hrála jsem tedy 10 let tenis, který v rámci toho jsme samozřejmě chodili kondice, kde jsem předběhla samozřejmě teda i některé ty kluky tenisové, i když jsem byla třeba o 10 let mladší. A potom mě teda rodiče přihlásili na můj první atletický závod, ale jelikož jsem prostě nedělala ještě atletiku, tak jsem neměla ani tretry, takže moje mamka vytáhla nějaký 12 let nebo možná i víc let starý tretry, ty mi půjčila. A hned vlastně na tom závodě jsem se umístila na druhém místě mezi jako už docela jako holkama, který prostě trénujou, takže tak to mě nakoplo a proto jsem teda pokračovala v té atletice. A co tvoji rodiče dělají, nějaký sport? Moje rodiče byli teda vrcholoví atleti taky, taťka běhal 400 metrů a mamka 100 metrů překážek. Úplně nevím, po kom jsem zdědila přímo takhle tu rychlost, protože mamka byla rychlá spíš přes překážky a teďka byl spíš na delší vzdálenost, ale i teď se udržujou a můj teďka furt cvičí 5 Tibetanů a mamka tenis nedělá a má úžasnou postavu, takže doufám, že mám stejný geny jako moje máma. A máš sourozence, dělají nějaký sport? Mám ještě ségru, ta teda teďko trénuje i se mnou ve skupině. Už se taky zúčastnila nějakých zahraničních akcí, mistrovství světa juniorů a tak, takže je to už taky profi atlet. Právě se nacházíme teda v posilovně, což by měl být jako sprinterských druhý domov. Pro mě to donedávna ještě druhý domov moc nebyl, protože jsem spíš se soustředila na cvičení s vlastní vahou, ale teď už teda na tom pracujeme s mým novým kondičním trenérem, takže jsme tady tak
3x týdně a teď v přípravě na tom se snažíme co nejvíce zapracovat. Co děláte třeba za cviky, jaké jsou tvoje oblíbené? Tak jeden z mých oblíbených cviků je cvik, který mi zvětšuje zadek, protože ho mám prostě malej a musím furt makat, abych ho měla furt takovýhle. Takže moje oblíbené cviky jsou prostě dřepy a věci na zadek. A kolikrát týdně a jak trénujete? Obecně teda trénujeme skoro každý den, kromě neděle. Trénujeme momentálně teď v přípravě 2x denně. Potom se to liší podle toho, jestli je sezóna, tak trénujeme jenom 4x týdně a pak jsou závody. Ale teď teda trénuju 6x týdně, 2x denně a posilnu trénujeme 3x týdně. Já teda konkrétně nedělám úplně klasický maximální jako trénink na nejvyšší váhy, spíš trénuju s menšíma váhama a víc opakování, ale teď jsem se docela překonala, protože jsem dala bench s 30 kilama 20x. Tak to jsem od sebe dokonce nečekala, takže to bych řekla, že je taková moje maximálka teď. Jak vypadá nejčastější trénink na oválu? Můj trénink se skládá z prvků, který třeba používají nebo takhle trénují hodně i běžci na delší vzdálenosti, třeba 400 metrů. A můj trénink teda je spíše přes rychlostní vytrvalost, ne úplně tu klasickou sílu, ale i o tu výdrž. A ta síla tu teďko vlastně dotrénováváme a přidáváme. Já mám trošku jiný styl tréninku než klasický sprinter. Mám právě trénink přes rychlostní vytrvalost a občas mi trenér teda nadělí takovej dáreček, že třeba včera jsem šla 3x1 km, takže to bylo docela nic moc. Takže běhám i jako delší vzdálenosti. Tak a teď jsem dostala za úkol okomentovat pár fotbalistů a jejich techniku při běhu, tak se na to pojďme podívat. Jako prvního tady máme Kylana Mbappého, doufám, že to vyslovuju dobře. Ten se mi hodně jako technicky líbí teda, ten vypadá dobře, že by se možná dal použít i do atletiky. A má teda super držení těla na to, že ještě musí zpracovat ten míč a běží v trávě, takže toho bych zhodnotila kladně. Jako dalšího tady máme hráče Sterlinga. Ten trošičku běhá jako pro rohlíky, ale asi je dobrý, že jo, když je v takovéhle elitě. Každopádně ono, jako jak ty fotbalisti tam mají právě to zpracování míče, tak si myslím, že to mají hodně stěžený a myslím si, že úplně s takovouhle technikou rukou by na to musel ještě zapracovat, takže za mě atleticky bohužel ne. Jako dalšího tady máme fotbalistu, kterého dokonce i já neznalkyně fotbalu znám. Je to Cristiano Ronaldo a jdeme se podívat na jeho běh. No jo, no, ten jede bomby. To bych chtěla říct, že teda ten má jako běh docela dokonalej, takže do atletiky si myslím, že by se hodil, že by byl dobrý sprinter dokonce. Gareth Bale, ten teda jako taky trošičku máchá do stran rukama, ale ten to tam tak jako proplejtá a vyhýbá se všem hráčům, takže asi to je tím, ale líbí se mi právě naopak teda, jak drží ten trup, protože to je třeba důležitý pro udržení správného kroku, aby byl dlouhej. Takže ten mi přijde, že je docela v pohodě. Taky jako bych ho přivítal na tréninku, třeba může přijít. Kdo? Arjen Robben. No to je až vtipný, jako ten je mega rychlej, ne? Jak se tam zastavil a pak se zase rozběhnul. Takže jako fotbalově jako je hustej. Zdravím. A atleticky bych ho taky úplně jako neřekla, že běhá špatně. Taky běhá v pohodě. Takže jako palec hore. Jirka Sor. Takže máme tady Jirka Soru. Ten je dokonce i tady v naší české lize ve Slavii. Jsem ho viděla už v televizi. A ten je brutálně rychlej, no to už jsem viděla, to ještě předtím, než mi tady jste tohle ukázali, tak jsme si koukali na nějaký zápas Slavie, takže toho jsem viděla a toho bych chtěla vidět třeba na tréninku, no. Když už je v Česku, tak by mohl dorazit třeba na Olymp k nám a já bych si s ním mohla dát třeba nějaký sprint. Sprint je individuální sport, jste tam velké rivalky.
Já si myslím, že v individuálních sportech je vždycky jako rivalita, protože člověk jede jako sám na sebe. A v tom sprintu si myslím, že jako je, protože přece jenom je to agresivní jako disciplína. Člověk tam prostě má jenom opravdu malou chvilku na to, aby předvedl to, na co trénoval vlastně třeba celý rok. Takže určitě nějaká rivalita tam je. Měla jsi třeba nějaký běžecký vzor, třeba nějakou sprinterku, kterou obdivuješ? Tak můj běžecký vzor je samozřejmě Usain Bolt, ale taky třeba Aline Thompson, která je momentální světová jednička na 100 i 200, takže to jsou mý dva vzorové. A co říkáš na chování Shikari Richardson? Tak chování Shikari se mi určitě jako moc nelíbí, není mi to úplně sympatický, protože mi přijde, že jako slovo pokora jí úplně nic neříká, ale je to možná daný i tím, že je to Američanka a oni prostě mají takový to vysoký sebevědomí, někdy až moc, takže se s tím setkávám často, že Američani jsou trošku v tom takový jako jiný. Na startu vždycky děláš pro tebe typického čertíka, mohla bys to divákům nějak vysvětlit, proč? Nejenom teda, že se tohle gesto určitě ke mně hodí, ale tohle gesto vlastně dělám už odmala. Takže když jsem byla na své první akci, takový velký mistrovství světa juniorů, tak jsem to tam udělala do kamery vlastně, abych jen tak klasicky nemávala. Jestli jsi pověrčivá, jestli máš nějaký rituál před závodem? Tak pověrčivá trošku jsem, možná někdy to je právě nevýhoda a rituály mám, ale neprozrazuju je. Každopádně mám i svého, mám i pár talismanů, takže na tohle to jako věřím a trošku pověrčivá jako jsem. Takže první díl máme za sebou, doufám, že jste si ho užili a na příští díl už se můžete těšit s mým prvním hostem, takže si to nenechte ujít. We'll be right back.